Tak Davide, jak jsi užil tu premiéru? Byl to takový divný zápas celkově i pro tebe asi? No, já jsem si to užil určitě na maximum, kluci mi pomáhali, vždycky za mnou jeli, povzbuzovali. Já nemám co dodat, pomáhali mi strašně. Šel jsi tam za stavu 1-3, už to bylo hodně těžký. Svazovalo tě to nebo naopak si nebyl moc nervózní, protože téměř o nic jakoby nešlo z tvýho pohledu? Tak samozřejmě, trošku nervózní jsem byl, ale potom to sem ze mě spadlo a užil jsem si zápas a kluci mi pomáhali, jak jsem říkal už. Co byl nejtěžší moment v tom zápase pro tebe? Nejtěžší moment, tak on ze začátku třetiny hned ujížděl, jeden na někoho jakoby trošku ze strany, tak střílel a jako já jsem tam toho moc těžkého neměl, ale tady to bych vypíchal asi. Jak na to budeš vzpomínat? No tak určitě v nejlepším. I když jsme prohráli, což mě hodně mrzí, ale to se stává v hokeji. Myslel jsi vůbec před zápasem, že se dostaneš do zápasu nebo vůbec do toho A týmu tak brzo? Tak rozcvičoval jsem se normálně, jako kdybych šel do zápasu začínat chytat, ale jakože bych čekal, že se tam dostanu, to ne asi. Jak to vidíš dál v té sezóně, myslíš, že ještě dostaneš příležitost? Já doufám, že dostanu příležitost hlavně v juniorce a tady to bude navíc. Budu za to strašně rád, když dostanu, když ne, tak se nic neděje, jde si dál. A když ještě srovnáš zápas v juniorce se zápasem tady s A týmem? Jo, tak tady je to přesnější, tvrdší střelba, hráči u toho přemýšlej, dozadu se hraje trošku jinak, že trošku víc pomáhají tomu golmanovi, nejsou tam takový zmatky. Ten juniorský hokej je takový lítací, všechno na bránu. Máš nějaký golmanský vzor? Tak určitě, všichni mají 2 metry, já mám 178 centiáků, takže já nevím, řekl bych asi Carey Price.